Dobrý den, ahoj, já jsem Petr Horáček a píšu a ilustruji knížky pro děti. Tady to je jedna z mých knížek. Jmenuje se Jak myška snědla měsíc. Tak jestli chcete, tak já vám tu knížku přečtu. Jednou večer vykoukla malá myška ze své díry. Na obloze svítil měsíc. Ten je ale krásný, pomyslela si myška, ještě než usnula. Tak ráda bych měla kousek měsíce jen pro sebe. Druhý den ráno se myška probudila a spatřila něco, co nikdy předtím neviděla. Z nebe spadl kousek měsíce. Mé přání se splnilo, vypískla nadšeně. Myška se na svůj kousek měsíce běžela podívat zblízka. Krásně voněl. Možná bych ho mohla ochutnat, napadlo myšku. Voní tak hezky, dám si jenom kousíček. A tak si kousek ukousla. A pak ještě kousek. A ještě jeden. A ještě maličký kousíček. Až najednou... Půlka měsíce byla ta tam. Tak, lekla se myška, teď už měsíc nebude nikdy kulatý. Co se stalo, myško? Zeptal se králí. Ale snědla jsem kus měsíce, odpověděla myška, a teď už nebude nikdy kulatý. Měsíce přece nedá sníst, namítl králík. No, to jsem si taky myslela, odpověděla myška. Co se ti stalo, myško? Zeptal se krtek. Ale snědla jsem kus měsíce, odpověděla myška. A teď už nebude nikdy kulatý. Měsíce přece nedá sníst, zasmál se krtek. No, to jsem si taky myslela, odpověděla myška. Začalo se stmívat. Myška seděla ve své díře a smutně koukala na zbytek svého měsíce. Pak uslyšela králíka s krtkem, jak na ní volají. Myško, vylez ven, chceme ti něco ukázat. Společně vylezli nahoru na kopec. Posadili se a dívali se na hvězdnou oblohu. Najednou se za lesem něco rozzářilo. Byl to měsíc. Veliký, zářivý a kulatý. Myška vypískla radostí. Podívejte, měsíc, volala. Tak přece jsem ho nesnědla. A tak králík, krtek a myška seděli pod noční oblohou a jedli druhou půlku myšči na měsíce. Chutnala znamenitě. Svítil jim tomu veliký kulatý měsíc. Protože, jak každý dobře ví, měsíce přece sníst nedá. Tak já doufám, že se vám knížka o myšce líbila.